Lidíčky. Večer je nasraná. Hnedka z rána. Tak, ale já vás vítám u dalšího videa. Naposled jsme tady dělali ty polystyreny. Verča to tady teďka tak nějak zametá. Dělá blbosti hlavně. Jo. A my to tady dneska doděláme celý. Jo. A pak se přesuneme semhle. Ne, naopak. Naopak. My to tady dneska uděláme, to jako jo. Ale uděláme to až potom, co uděláme tamhleto. Takže teďka si dostavíme ten sprchový kout, zase tam naplácáme nějaký ty cihličky. Pak uděláme tady tu kuchyň, jo, budoucí, nachystáme. Plus kousek ty chodby tady. A potom dáme polystyren i tam. Jenomže tam ještě musím zjistit, jestli mám dávat polystyren i pod sprcháč, což si myslím, že ne. A pod vanu, jestli taky mám dát polystyren. Jo, takže to musím všechno zjistit. Takže jo, takže my jdeme stavět tu příčku. Jo, ještě vám ukážu, co jsme zase dneska dovezli. No, já vám to úplně neukážu, protože to je ve vleku. Ale máme tam zase paletu dlažby. Tady ty zámkový, jo. Takže paletu dlažby. To vyložíme až přes den, až se trošku oteplí, protože teďka je fakt zima. Jo. A pak jsme dovezli ještě něco. Okýnko. Po měsíci volali, že mají hotový okýnko. Takže tady máme první okýnko na náš baráček, což je okýnko do koupelny. To je jediný plastový okno, co tady bude. Jinak dveře a zbylý okna bude všechno ze dřeva. Tamhle máme ještě síťku. A ještě nám zapomněli dát parapet, takže se tam budeme muset stavit ještě jednou a vyzvednout parapet. No. Nebo ne, zapomněli. Oni ho zapomněli nachystat, to byla jejich chyba, jo. Takže oni ho nachystají a my si ho tam pak už nevyzvedneme. No. Takže jo, no, tady to máme teďka takhle pěkně zabydlený zase a takže jde se makat. Tak lidičky, dajte. Teďka svítí sluníčko. Je teploučko. Oproti tomu, co bylo ráno, tak je fakt teploučko. Je tady daleko teplejc, jak v baráku. I přesto, že před chvilkou tady byla chumelenice. No. Tam jsme teda zase dali tu dlažbu. Ještě dovezeme 2 palety. No. Takže dlažby budeme mít dost už tady to, co budeme potřebovat na dvorečku udělat. Což je vlastně tady takhle, až tady k baráčku. Jo. A pak jsme chtěli ještě flek na bazén, ale to nestíháme, takže přes leto se udělá akorát tady cestička, ať tady můžu chodit, když tady budu bydlet už. No, ale teďka hlavně vás určitě zajímá tady vevnitř.
Takže jsme to tak nějak vyklidili a tady jsme postavili to, co jsme postavit chtěli. No, takže máme tady tu příčku. No. Pak jsem ještě volal instalatérovi, co a jak, protože vůbec nevím, že jo. Tak nám řekl, že tady máme zatím jakoby si udělat obezdívku, na tom bude potom stát vana plus na nějakých nožkách, jo, ale tím nožkám se nedá moc věřit, ty jsou tak jakoby spíš jenom orientační, bych to tak viděl. A pak se to ještě obezdí tam vzadu, ale tam už se to potom obezdí normální 50. Jo, tohle je 75 itong. Takže se to udělá normální 50 a hotovo. A to už se postaví na ten betonový základ, co tam je. No, ale my teďka vlastně potřebujeme kvůli tomu, že budeme dávat polystyren. Takže všude tady dáme polystyren. Tady můžeme dát polystyren i tam. Akorát já tam dám teda ten tvrzený polystyren a to se pak přebetonuje. Jo. A tady sprcháč ten máme nechat s tím, že to tady mám takhle někde. Udělat nějaké šalování, nějaký prkno sem dát, aby ten beton tam potom nepadal a nemáme s tím dělat vůbec nic. No, takže tenhle to taky. No a pod záchodem to je de facto jedno. Takže my teďka s Verčou si dáme kafičko a potom se vrhneme, aby jsme dodělali tohleto. Jo. Plus tady kousek ty chodby ještě musíme dodělat. A dát na to všude tady tu fóliu. No. Mysleli jsme, že vlastně instalatér, vodař přijde zítra. Zítra nepřijde, přijde ve čtvrtek, to tady zase nebudeme. Takže ve čtvrtek on to tady natahá, nebo v pátek. No a pak už nám zbýde betonování. Tyjo, to se docela těším. Tak lidičky, totiž nevím, kde jsem skončil poslední záznam, jo? U čeho, ale to je jedno. Helejte, takže tady je to nachystaný, jo? Takže my už teďka budeme dávat zase tu fóliu, tak jak je to tady. No. Tady jsme udělali vlastně první vrstvu toho polystyrenu. Jo? Takže to máme takhle. Máme i záchudek, tamhle jsme to skončili, že jo? A někde tady od toho rohu, tak se potom dodá prkínko kvůli betonu, ať se nám tam nesype. No a nejsem si právě úplně jistý, jestli jsem ukazoval vlastně tady tu obezdívku. Jo, to je vlastně kvůli vaně. Dovnitř přijde taky polystyren, jenomže jsem zjistil, že máme jenom jednu desku tady toho tvrzeného, takže si přikoupíme a to uděláme zítra. A tady jsem to vlastně všechno zapěnil, nachystal, takže to si necháme taky na zítra, tu druhou vrstvu. Jo, a zase tady taky a hnedka zase vrátíme záchod zpátky. No, takže tohle to budeme dělat zítra, což je v druhé části videa. No. A pak se přesuneme ven do stodole. Tak jo, tak my jdeme teďka se s Verčou tady vedle tahat tu fóliu.
Tak, lidičky, hotovo. Další místnostka nachystaná. Ale. Tak. To by bylo. Takže máme 1, 2, 3 místnosti. Zítra uděláme tady tu koupelničku. Jo, my si to necháme pořádně zaschnout. Teďka už je stejně 6:30 a už tady nebudeme šaškovat. A je zima, dneska je zima. A ještě tohle ještě musím dneska zapěnit. Ať nám to do zítra natvrdne a pak tady taky dáme fóliu. Takže tamhle vlastně bude rozvaděč a z toho rozvaděče on už bude tahat jakoby tady tu půlku baráku. No. Takže jo. Takže my jedeme dom, pro vás střih a pokračujeme. Tak jo, lidičky, jak jste viděli, tady jsem to dodělal, nachystal jsem to. Akorát, že jsem, jak jsme tady byli včera, tak jsem tam zapomněl dát tady tu potvoru, tu dilatační pásku. Tak jsem ji musel seříznout a dát ji tam až teďka dodatečně. No. A tady je to už vlastně nachystaný. Jakoby druhá vrstva, tu první jsme přebrousili, že jo. Porovnali pěkně a teďka tady Verča nachystala vlastně druhou vrstvu. Hnedka se tam dala i ta páska, takže ta páska je teďka vlastně ještě 5 cm pod úroveň toho polystyrenu. No. Takže tam pěkně drží. No, teďka to necháme zatvrdnout, tu pěnu, a pak dáme fóliu. A fóliu dáme i tamhle, jak je vana. Jo, tam teda ta páska ještě není, tam ji musím zase dodat. No, tam je to takový divný, takže tam bude lepší, když tu pásku nalepím jenom na sílu toho betonu. No a my teďka jdeme ven zase s Verčou a máme tam zase ve vleku nějaké věci. Takže vlek tady je připravený k vyložení, zase plný dlažby. V autě máme ještě 8 pytlů cementu, jo, takže ty se dají do garáže. No a potom se přesuneme hnedka semhle. Já půjdu tady dozadu do rohu, bourat a odvážet ten nálítek, co tam je. A Verča bude tady dát tenkou vrstvu štěrku, jo, jenom takovou, aby se to srovnalo a bude se hutnit. No, takže tady ta část bude nachystaná. No, když ještě zbíde nějaký čas, já to budu mít odvezený, tak ještě můžeme tady kamení odvážet. Ještě tady máme takovýhle zbytky.
Tak se podíváme, co se tady dělo ve stodolí. Ale Verča, jo? Verča to tady pohrabala pěkně. A tam, kdy byly takový ty děličky, tak nasypala štěrk a všechno to pěkně zhutnila, jo? Aby to udělala tak jakoby co nejvíc rovný, aby se to co nejlíp hutnilo. No, takže si myslím, že se to povedlo pěkně. Jo? A takhle vlastně uděláme všechno. Tady tu chodbičku, až tam bude místo, celou stodolu. Jo? A celý se to takhle pěkně porovná, pohutní. No. A já jsem tady oddělal ten roh, co tady byl blbej. Zjistil jsem, že to je špatný, hodně špatný. No, ten prostě není žádný základ zase. Takže jsem si tady to taky trošku pohutnil. Naskládal kameny, to se celý prolije betonem, postaví se tady metrová zítka. Jo, ze ztraceného bednění, zalije se to betonem, dá se tam železo a hotovo. No, už to nebudu nějak hrotit, to už mě to nebaví. No, takže tady jsme teda trošičku něco udělali. Příště musíme tamhle kamení odvíst. Jo, tady to kamení odvíst. No a začít to srovnávat a připravovat. Jo, a až to bude všude tady, jak je to tady vedle udělaný, pohutněný pěkně, porovnaný, tak se začne tahat elektrika. Jo, všechno se to potáhne zemí. Rozvaděč bude tady. Jak je ten malý rozvaděč, tak tady bude velký rozvaděč. No. A ještě se podíváme dovnitř, co tam Verča kutila. Takže Verča to tady nachystala. Jo, zase ořezala, přebrousila trošku a můžeme sem dát izolaci, tu foliu. Plus tady ještě musím kolem dokola dát tady ten dilatační pásek. Ale nevím, jestli tam má být, nebo jestli by tam nemusel být. Jo, dám ho tam a hotovo. Nebudu řešit. No, akorát jsem sehnal jeden ten tvrzený polystyren, tak jsem dal tady ty tvrzený polystyreny na sebe. Jo, protože vlastně tady někde, plus tady někde, tak bude jakoby, nebo po celým ještě, nevím, jakoby pod vanou něco postaveného, ať ta vana prostě sedí na tom, plus bude sedět kolem dokola na tom lemu ještě, co uděláme. No, tady je to takhle, jak nám bylo řečeno a hotovo. Takže my teďka sem dáme foliu a pojedeme dál. Takže jo, je to hotový. Všechno, co bylo potřeba nachystat pro vodaře, je nachystaný. Ale ty zelené čáry, no, jsem naznačil, kudy je tažená voda. No, on si to asi nebude pamatovat tak dobře jako my. A že aby věděl, kde mu nebudou skoby držet, nebo kam ty skoby vůbec nebude dávat, kterýma bude přichytávat ty trubky. Já nevím, jestli ta skoba je schopná, nebo ta příchytka na to podlahové topení, na tu trubičku, jestli je tak tvrdá, že by třeba prorazila tu trubku, jo. Nevím. Tak jsem mu to radši takhle naznačil. No. Takže máme to všechno, co jsme chtěli, nachystaný. Tak no, jelikož jsme zase vyflusli jak nejvíc
sotva lezeme, takže pádíme pryč. My sem pojedeme, dneska máme středu, my sem pojedeme buď v neděli nebo v pondělí. Ještě nevíme, takže já vám to teďka střihnu a budeme pokračovat. Pravděpodobně budeme betonovat asi koupelnu. No a když to vodař neudělá vlastně do neděle, tak budeme ve stodolí hrabošit zase.